Já vím, ale to tady tak je, oni hned závidějí a když žijete venku, tak ta závist jim ochapne, když žijete tady, tak je to drží. Jo, to je výhoda nežít tady a být úspěšný, protože my potom jako k těm lidem máme opravdu úctu. Když jste úspěšná třeba tady, tak už to není taková pecka, víte? Tak se nemám sem stěhovat. Takhle, kdybyste se sem chtěla stěhovat? Tak já nevím, tak já jsem tady každý léto, tak třeba. Každý léto. Ale možná asi bych se neměla stěhovat, co mi říká. No tak ještě počkejte, až budete méně úspěšná. No. Až budu mít, a to se tady líp ztratíte. Dolů, tak možná to je dobrý čas. My rádi podporujeme ty dole. A to je důležitý podporovat ty lidi. Je, ale my jsme vnímáme, že většina jsme dole. My máme to, že máme rádi medaile o čtvrtý dál. No, krásné čtvrté místo, krásné sedmé a tak. Jako někdo to musí být čtvrtý, že jo? Já vím, že jo. No tak ono se říká, že druhý je první mezi posledními. Ale to je jedno. No tak teďka, protože teďka nejsem cool, že jo? Teď je ten věk, že prostě mami, ty nejseš cool, mami nic nedělej, nespívej, neříkej. Vy myslíte, neříkej, že jako pak se to zlepší, jo? No tak, jo. To vás čeká jako nepříjemný překvapení. To budete koukat, co vás čeká za nepříjemný překvapení, ale to nevadí. Tak v moje devě to si to ještě užijte a potom už bude jenom mlčet, tak dlouze na vás koukat. Tak už to trošku máme, no. Tak jo, už to začíná. No, už to začíná, mami. Dělá to, prosím tě. No. Oči v slou. A co ty víš, jako? Ano. No, já, co to říkáš, ty seš tak, on mi říká, to seš tak embarrassing. Mi to říká anglicky embarrassing. A já říkám, já jsem nic neřekla. Ale vy mluvíte výborně česky, Karolíno, tak vy mluvíte s dětma anglicky. Tak já mluvím obojí. Mluvím anglicky, česky a můj vlastně Tobí, který má 8, umí mandarinsky, čínsky a španělsky. Jo. Takže oni tak nějak jako čínsky nemluvím. Ale oni na mě, že jo, můžou mluvit a zprostě já bych to ani neviděla. A no tak jako oni umí hodně jazyků, no a tak se snažíme. Ale manžel česky neumí, tak... Což ale výhoda. No což... Protože mu můžete říct někdy něco od srdce. Přesně tak. A když se zeptá, co to bylo, tak... Že jo, miluju. Ono podle výrazu se to dá někdy vytušit. No tak se mnou ne, já jsem taková dobrá herečka, že to... Já herečka, někdy dokonce poznám podle výrazu dopředu už, co mi žena řekne. Jak dlouho jste vlastně se ženou? Hodně my, dlouho. My? Od narození. Já mám pocit, že bude jak živa. Ale Ivanka to má přesně spočítaný a já, kdybych to řekl nepřesně, tak bude VX zase. Takže já říkám, od narození tam nemůžu udělat chybu. Ale ne, ale že člověk už pozná podle výrazu, co tak asi bude za konverzaci. I když jako já se cítím pro ty lidi, co vlastně mají malý dítě a teď to tam dítě křičí, brečí. Tak... A já hnedka říkám, já jim chci pomoct, ale je to blbý, co já mám potřebuje lízátko nebo potřebuje dudlíka, protože určitě bude uši. No nepotřebuju mnoho stišit, jako dudlíkem nebo něčím do pusy. No jasně, nebo lízátko, ano. No, tak... Ale já jsem taky ochotný pomáhat, ale prvních 20 minut a pak už říkám, tak odejte do zavazadlového prostoru. Jako... A tam jsou zvířata, může si tam hrát se zvířátkama, že jo? Budou pejsci v klecích a miminka, můžou si tam spát. Jako já mám dost starostí s tím letem jako takovým, já to hlídám, vejšku a všecko. A od té doby, co ten blbec německý s tím vrazil do té skály, tak furt si říkám, neklesáme. No a takže já mám svoje nervy, bojím se zavřít oči, že jakmile usnu, tak s tím fláknou. A ještě tohle do toho. Jako proč bych to dělal? To tady máme každý večer ve 12 nebo co? AZ magazíno, tam jsou lidi obdivuhodný, fakt vědí všechno. To je miska vedle misky. Takže vyhraje nějaká knihovnice s dvěma zubama, ale... Tak není to divný? Tak je to nová doba, no, tak asi. No není to nová doba, to jsou starý kretenismy. Já to neorganizuju, takže jako já nemůžu říct, ale jako myslím, je důležitý, ano, nemůžeme si jenom dívat se venku, ale i vevnitř. Prostě ale to počkejte. Jsme, já tomu říkám ten package, ten jako ten ale totální package. Package je ta žena. Když ten, přijde, ten je to celý package. Balík, musí to být celý balík. No to je, když přijde, je to package, completely package. A to je těžký mít? Ale žena, když je pěkná, je to completely package. Musíte package, protože je všichni nemůžeme... A jenom ho rozbalit. Ale jako na druhou stranu, když to má estetickou hodnotu, krása té ženy, ona za to nemůže, ona se narodí, je nádherná, pak to zbadne. Ale je to krásný, proto to je jako kytka. Jako důležité. Ale není, já u kytky taky si neříkám, co si o mě myslíš, karafiáte. Tak seš na tom s uprchlíkama. Jako co s tím?
když ležíte a když si... No ale tak vy s tím souhlasíte, že bude soutěž, my se hodnotit takhle a teďko, jako rozumíte, ta tam přijde a ona bude říkat, že má ráda, já si to dám dolů, že má ráda poezii a takový ona lže třeba, tam balamutí porotu a oni řeknou, no tak tahle je nejkrásnější mis, protože má vztah k poezii a tady nám něco odrecitovala, má přehled v literatuře. Tak jako myslím, že člověk to... No ona mě jde opravovat, ona mě, já jsem se rozsypal. My jsme se tak nasmáli, já taky potřebuji nějaký pudr nebo něco. Opravte mě na dalších 10 minut. Jsem po masce. No, já myslel, že mám smrka. Já jsem zvyklý, hned. Už jsem se sbíral síly, jakože. Že vám frknu, jak máma vždycky mě to dala, tak já hned... Jsem po masce. Já taky potřebuji přepudrovat. No, štipkala. No, jak se to natahuje, tak to štipká. No, to bylo dobré. Teď jsem mladionkej, zítra budu hrbolatej, no. Ale ten kurče jsem se snědla. Ježišmarja. Oh, je super. Ježiš, to máme tady servis, šampaňské, zázvorové, nějaké limonáda, cold press. Ne limonáda, ale limonáda. Ne, tady to máte napsané, limonáda. Jo, limonáda. OK, to si to limonáda. Tady. Já myslel, že to je nějaký tonikum na plek. Limetka a zázvor. Já myslel, že to je něco na sklidnění ještě. No, no. No, to můžeme taky povídat na sklidnění. Ježišmarja, co je s váma za poplach tady, já tady sedím někde. Já kdyby mě spadly kalhoty, tak si mě nikdo nevšimne. S váma tady. Takže já úplně cítím, jak se to tam šponuje. Jak se to, já se vrátím domů jako mimino. Co tady chceš, chlapečku, já jsem tvůj manžel. To je úžasný. Jak dlouho to mám jít do smrti už, ne? 15 minut. Já jsem 15 let, že řekl. Ono mi to leze do držky, ale nevadí, ať se mi omladějí irtíky, ne? To je dobrý. 15 minut a pak to sundám a už jsem mladěnkej, nebo to ještě do rána dojíždí? Instantně budete mladý. Jo. Uvidíte rozdíl. A jak vy si to dáváte často? Tak já si to dneska jsem si to taky dala, než taky. Jsem přišla. No, je to vidět, ale vy jste našponovaná minule, už jste nebyla takhle. No. Já vím. Jste měla takový prasklinky, ale dneska to je... No. A tak jako když cestuju hlavně. A když si to dám třeba ráno a večer, tak nemůžu tak. Udělat chybu, ne? Co? Proč vás to tak rozesmává? To je tak dobrý, tak vtipný. Počkejte, já vám teda do pusy. Já vám to musím dát z pusy, ať vám to nejde do pusy. No mě to nevadí, já to tak žumlám, že mě to omladí vnitřně. A že je to takový jako, že to je taky dobrý, že to taky je takový... Ne, je to výborný. A myslím, že to má dopad i na psychiku. No, úplně se mi vybavil. Teda tak, jsem se o to trošku máznul, to je pak mazlavý hodně, že jo? Je to mazlavý. A vy víte, co v tom, já bych nechyt nějakou alergii náhodou. To uvidíme, až to sundáte. Je jo, takhle, že kdybych se osypal, tak... Jo, to jsou vedlejší účinky, čo? Je to možné. No, to je z tebe sněhurka takzvaně a to je na dlouho. Tak aspoň budete hezky červený, takový, jako kdybyste... Jo, že budu zapálený do horečky malý. Výborný nápad. A také vidět, že vás to těší, když se někdo takhle zrasuje. Pardon, mě to zase leze do týdne. Musíte co dělat pro krásu prostě, jako není to... No já to fláka leta, ale teď to rozjedu. Já nevěděl, že jsou tyhle vercajky na ksicht už taky. Já pamatuju, jak se ty ženy krémovaly, že jo. Vždycky to vypadalo, že zešílela. Byla nakrémovaná, když se umyla, tak to bylo tam, kde to bylo předtím. Akorát peníze byly fuč, jo. No, ale tak tohle si dělám teďko na... A ono mi to leze pořád do huby. Tak už můžeme to sundat. Chcete to sundat? No, proč? Tak ne. Já jsem teď tak ve středním věku, abych ještě... A cítím, že i ten konec jazyčku mi vožil. No, tak jako... No, je to dobrý. Tohle si schovám, to si nechám na Vánoce asi. A nebo na fot, vy si to dáváte před focením, ne? A co, bych tohle utrh, tuhle část? Já si to dávám, když uklízím. Jo? No. Já neuklízím, takže to můžu mít celodenně. Tak já dám svoji. Takže tam budu jenom já.
víte. A děláte nějaký filtr nebo něco? Proč, jako? No, tak já nevím. Proč bych dělal filtr? Nemáte svůj filtr, který jenom používáte na své fotky, jako nějaký do zelená, do hnědá, do žlutá, do růžová? Já jenom pravdu. Ale pravda může být trošku nějak s barvou. Ale ne, pravda je pravda. No tak vidíte, já mám krátkou tu ruku. Tak mám to dělat tak já. To udělejte vy, takhle tak to pak zmačkněte, no. To bílý. No to je docela těžký někdy. No. Počkejte, kde, vy máte kameru tady. Já jsem ten vlevo, no. Vlaďounky. Počkejte, musíme nosy s nosem, my máme takový ty nosy. Nosy. Tak. Jakou značku slipu používáte? Mám se jí podívat? Nebo nám to můžete ukázat? Ukázat? No, já to mám zajímalo, všechno jestli oblečení jako bandy. Beckham, jestli je to Calvin Klein, nebo jestli je to Tommy Hilfiger, nebo jestli což to jsou Tommy? Hilfiger. Kofiger? Hilfiger. Hilfiger? Nebo jestli to jsou Tommy Hilfiger? Hilfiger. Můžeš mi říct, jak bych si ho šel koupit tady? No, máte Tommy Hilfiger? Potřeboval bych spotky Tommy Hilfiger. A ona řekne, ty jsi kretén. Spodky mám každopádně krátký. Těsný nebo volný? Jak kdy? A stará se o to Ivanka. Já jenom řvu, kde jsou. A novinka hnusná je, že mi je teď občas krade syn. Ale jinak já mám všechno bandy. A i spodňáry mě kryjou mýho bandy. No, už je to dobré. Už je to tohle je dobrý? No. Mm-hmm. Chcete ledík? Nie, děkujeme. Že bych vám dal kostku na hraní, ne? Nie, ale jedině, že byste to tak nenápadně nohou tam dali. Tak. No, ale ledík vám můžu dát. Juicy chcete? Nie, děkujeme. Karolíno, nechcete čusit? Ne, já tady mám ten zázvon. Já mám tuto vodičku. Vodičku. No, takže no s tím divadlem tak hrajete s manželem, že jo? Ano, ale to je tak, že on je z také rodiny, kde se venují ochotnickému divadlu, tak teda ještě. No, to je krásný. Je to krásné, já to mám, je to velmi sympatické. A já jsem nikdy nehrála a stáhl ma do také hry pre dvě postavy. Uh-huh. Vy vždy tu toľko pijete, to jsem si nevšimla. Jenom jste tady vy a Karolina. Já jsem začal chlastat kvůli té masce. To, že se připravuju na to, že budu zase mladý, víte? Jasně, rozumím. Mladost, pochabost, no, jako mladá. Se hovorí. Ale my máme také pevné priateľstvo, staré samozřejmě, že já si můžu dať kľudne aj tu masku po vás a toto můžeme dať tej tretej hostke. A maska po mně už není. Karolina ji vyhodila. No já jsem ji nevyhodila. To nikdo vyhodil. A viděla jsem tam v tom šuflíku. To už je... Jo, vlastně. Vy jste taková všetečná, vy koukáte tam a sem. Jako, jste teda hospodinka k pohledání. Tak jako náhle vidím, že nemáte... Mám to tady, no. No je to tam. Ježíš, co vy jste ale za šmejdílku. Co mám tady v té kapse? A vy si chcete zkusit tu po mně? Nevím, ale musíš to... Pozor! Ta po mně by vám mohla něco způsobit. Ježi, to, co z vás vytěhla, na mě prejde? No, mohlo by dojít k určitý nosní vánici. Ale mám jí tady. No. Tak já na to nebudu teda sát, to nebylo okay. Ona tady je taková, ale to je jako na ples, když jdete. Nebo tak. Jako skaramuš trošku. To dáme pryč, ale mě to strašně pomohlo. Mm-hmm. Já jste taky odvážnější. No já byl vyhořelej a teď úplně je to výborný. A vy velmi na tom nastojíte, aby jsem si to dala? Velmi ne, ale zase si říkám, tak bylo by škoda, když to Karolina dovezla ze státu, mm-hmm. Je to nový, je to Korea. Tak já bych to potom ráda přivezla na Slovensko a my si to tam popožičiaváme. No to si pak dáte si to a Karolina by vám to implantovala, ne já. Rozumím. Karolín. Já to mám dát. No. Tak nemusíš, jestli to nechceš, ale fakt. Děkujem. Jako si tak začnete jak... hrát tady na nějaký skautský spolek, tak nemusíte. Já tady... My jsme ta nová generace, my já jsme tady hodný. S Adélou probírám. Sebe... Ale jako já to myslím dobře pro Adélu. Já to beru tak, že Adél mám rád, je to moje kolegyně, já cítím na sobě, jak je to dobrý.
A když se s ní domluvím, tak ty řekneš, no nemusíš si to brát. No. Jako naopak jsem chtěla, abys to Adéle dala. Adélko, ty musíš říct, jestli to chceš nebo ne. Jo, a hned tady máme takový svazácký dusno. Já se obávám, se, že to takto nefunguje. To je jako nějaký soupopeře tady. Ako ještě raz? Musíme to teda dát, já nevím, tak jako... Já nevím, jak nemusíme to chodí. Nic, jako to není povinný. No, tak potom si... Tak vypíme si. Vypíme si. Já myslím, že to bude a časom si budeme připadat no, dostatočně no. Krásně. Takže místo krásy chlast. No. Tak. A jdem, no. Pak za mnou nechoďte, že máte vrásky a že byste... jako, už bude pozdě. To jsem rád, že si... Co si myslíte o tom mýtu? Ja neviem, že či to vlastne nejak môžem povedať, lebo ono, keď sa robia hnutia, tak hnutia sú také silné a ja rozumiem, či môžem o tom... Malo by tak ono celkově, samozrejme, ja nemyslím to, že si nejakou ženu obtežovali nejakí producenti nebo nejakí zaužívali. Je to dobytek a patří zavřít. Určite tam boli aj nejaké veľmi jo, problém pro mě patologické je, situácie. Že se ozve po 30 letech, to mi přijde trošku nepříjemný takový, že se to blbě dokazuje. No ale teďko ono se to rozšiřuje právě a důsledky jsou i tohle, že mis už bude teda jaksi, nejenom to, jak vypadá, ale co si myslí. Všechno se to musí genderově vyvážit, sexuálně, aby žena nebyla jenom sexuální objekt. Aby žena nebyla jenom sexuální objekt. Ano. No, ja som pracovala v takom rádiu komerčnom a tam by sme išli asi všetci do basy, keby to teda takto... Už platilo, ty americký. Áno, keby to takto fungovalo a vlastne by asi neboli nejaké pevné kamarátstva, lebo tam kedykoľvek išiel niekto okolo, tak sa niekoho nejako dotkol a ja si myslím, že to skôr tak utužovalo priateľstva, ale domnievam sa, že to skôr tak metie teraz tých chlapov, že oni vlastne nevedia, či teraz môžu vôbec ženu osloviť, alebo čo už je teraz no. Považované za... No. Za neviem čo a zase niekedy sa tá žena rada cíti aj ako sexuálny objekt, aspoň občas. No. A niektoré čo by za to dali, takže... Přesně no. Tak, já to taky nechápu. Tak to, co je, jaksi je podstata, ten, že ten muž obdivuje tu ženu, nebo že ho zaujme, skládají hol, ta pozornost, tak to všechno se stává předmětem nějaký jeho úchylnosti. Ano, ano, ano. Jako to, že touží po ženě, je prasárna vlastně. Ano. Je to tak. No, čiže z tohto dôvodu som ja taká voči tomu rezervovaná, alebo sa nechcem dotknúť žien, ktoré mali možno naozaj nejakú reálne ano. Patologickú skúsenosť. Len podľa mňa to je vždy tak v spoločnosti, že keď ľudia sa nevedia nejak prirodzene už vrátiť nejakému prirodzenému správaniu, sa tak robia nejaké čudné zákony a hnutia. No tak je, no ale vy máte takú svoju metódu, sem koukal, že jo, vy máte ráda, máte speciálne nejakého autora, že jo? Myslím indického nebo jakýho? To si tak ráda relaxujete po svým, že jo? Co? Čo? Nie, ale... Nie, mám, akože mám, teraz ktorého myslíte? Ja mám ráda, mám ráda knihy... Aha, o vlastne áno, prepáčte, už som ma chcela ťuknúť do stehna, už som ma skoro obťažovala, prepáčte. No, to by řešila rada pro rozhlasovanie no, vysílání. To si hovorím. Napadení muže sexuální a tak během veď pořadu. To? Lebo vás ľudia vnímajú predovšetkým ako sexuálny objekt a je to... Ja sebe taky tak vnímam. No, je to tak. Takže... Ja, když se ráno vidím, tak som z toho rozrušený. A teraz, jak ste si dali tú masku, si hovorím, dobre, že je tu toto operadlo, no. Ale... No, ale promiňte, by ste chtěla mluviť o tom svojom oblíbeným autorovi. Áno, áno, on sa volá Anthony de Mello, ale... No, to som myslel, no. On napísal jednu knižku, ktorá mne tak vyhovuje v nejakom... Akože uprataní sa vnútornom, lebo občas človek tak zablúdi, ale nejak pri ňom úplne nerelaxujem, lebo si ho čítam vtedy, keď mám najväčší zmetok. No, to sa mne líbí. Ale vy teď nemáte žiadny zmatek, ne? A tak vždy sa vyskytne niečo. Ja si, no takhle, jednou to ľudské ego každý deň, keď chce, ponúkne niečo, čo by vás tak mohlo znepokojovať, aby ste neboli úplne v pohode. No to je pravda, no. To je pravda. Jednou za čas sa vždycky niečo musí objeviť, ale druhá pravda je, že dôležitý je umieť si s tým nejak poradiť a to vy umíte dobře. Tak robím na tom, no čo mi neostávali, tak by som mohla obviňovať iných z toho, aj to je celkom dobrý trend. Taký dobrý trend. Mm-hmm. No a máte teda nejaký takový svoje koncepty ešte, co by ste chtěla, tak teď ste si to vyskúšala docela dlho. Nemám koncepty žiadne, lebo mám pocit, že som kadečo už vyskúšala a ja sa tak nechám nejak viesť tým, čo príde, ale napríklad som mala teraz nový zážitok v lete a som tuto s týmto pánom manželom bola robiť vedúcu v detskom tábore a to je úplne ako nová, nový rozmer. Jak ste dělali vedoucí ako takový ty, co hlídají deti no. V táboře? No. Ježiš, to bych nedělal. Prečo? To je sranda. Strašný. Na dva týždne to no a buzerovat ty deti chudáky. Si spomenu, jaký já měl vedoucí. Fakt, ja som veľmi dobrá vedúca. Jo. Naozaj, oni sú veľmi, tie deti sú veľmi vtipné, to sú zrazu úplne iné témy s tými deťmi. Jo. Úplne si vyčistíte hlavu, takže to bola taká profesná zmena pre mňa. A vy ste byli niekde u vody teda, nebo ako kde? K vode nesmeli. Jo.
tak jde. Choď od tej vody, to bylo celý den. Od tej vody rychlo. Od té vody, mazej. No dobře, ale tak byl to tábor jako pro děti. Byl to tábor taky těž divadelně nastavený, aby se děti nemuseli teda zrovna stať profesionálními hercami v budoucnosti, ale trošku se tak osmeliť. Robili jsme různé cvičenia s nimi, ale já jsem tam skoro řešila to, aby ty malé děti išli spať po večeroch a dávať 15 malých dětí spať je vtipné, lebo oni mají ten temporitmus, že pol pyžama za 15 minut a potom tak sedia. Ano, no, tak no. Meditujú a sa tak nad niečím zamýšľajú a strašne sú zlaté, lebo sa ich tak pýtate, už ideš spinkať? Ja si budem ešte spievať. Ale, a budeš si spievať nahlas, lebo tu ostatné deti chcú spinkať? Ja si tak v hlave spievam. Spievam, no. Už si spievam. No, to je krásne. Takže také různé jiné pohledy na život člověk zažije. No to je krásný a to divadlo, to si vůbec ještě divadlo je, myslím, daleko důležitější jako disciplína, než jako povolání. Ano, ano. A tak je vlastně ten tábor aj koncipovaný. Jinak máme tam aj dvoch českých vedoucích, možná nějaké české děti se přidají, protože robíme tam například cvičení s dětmi, že musí zakričať svoje celé jméno, zakričať z plného hrdla na ten areál. Na ten areál. A zrazu zistíte, ako niektorí ľudia s tým majú úplný problém, veď svoje meno nielen zakričať, vysloviť a stáť si za tým a sú také momenty nejakej odvahy a potom sa zahrá na konci veľké predstavenie divadelné pre všetkých rodičov a každé to dieťa tam musí povedať aspoň vetu. A no to je krásne. Nebudú z nich herci, ale budú to odvážnější ľudia. Ale to by mě takový tábor by mě bavil. Teď přijďte, máme, jakože je to do 16, ale jako dáte co, si pár masiek No ne, já bych přišel jako dítě, ale... No veď ano, dáte si pár masiek a můžete jít do... No, já si dám pár masek a pak si budu zpívat a vy mě přijdete ukolébat večer. Ano, veďme to pyžamko na sebe a jo. A já vám řeknu, a teďko, kdybyste byla tak laskavá, Nelko, a udělala tu vaši ukázku, a to nesmí být moc dlouhá, ta ukázka. Ne, myslím, že to zvládnu i za půl minuty. Tady... No, aby jsme tady neseděli celou noc a ne toto. To. No, ale tak teď poslední máte o čem? Poslední stand-up. Poslední mám o sobě. Sobě. Já jsem zjistila, že je to vlastně nejzajímavější pro mě. Tak a tím i pro lidi. A v jakém smyslu o sobě? Tak o tom, co prožívám a co zrovna žiju, takže to Přijde, je... Neříkejte nic z toho, co tady pak chcete použít, aby jsme se to nevymlátili. Ne, to je jasný, já nemám jeden výstup, to bych tady asi nebyla. To taková úsečná. A my... tak třeba... Máte dost pití? Já zatím ano, ale za chvíli ne. Ale, poslední výstup je, tuším, o tom, jak se rozvádím a tak. Aha. Pak jste napsala knížku nějakou, ta byla... Fakt ne. Nebo přeložila? Takhle, já budu mluvit a vy mě budete opravovat, jako jo. Pokud já nebudu říkat něj. A co děláte jinak teda? Jako jinak? No. No rozhodně nečistím záchody. Česká žena, ne, to nedělám. To chápu. Nepeču. Spíš co nedělám, bych uměla říct, než dělám. Tak já tak jsem a ráda. Co vy si myslíte o té soutěži krásy, že to bude teda? Mně to přijde výborný, protože jak jste říkal, že to má být teda i jako zevnitř, zvenku, tak to je vlastně takový ten řecký ideál, že jo? Takže muž, že jo? Vlastně zase, no. Takže zpátky. Takže zpátky. No. Teda to jako taky palčák. No, jako palčák. Palčák, kde není potřeba ta ruka, jako teda. Tak co? Ale já, skutečně, ale a proč? Ale to vypadá, že to je pro děti. Ale tak to, že lidi mají infantilní motivy, neznamená, že to pro děti, jako... Tady je o teplouch bez hyhňání. No. To dneska ne. A pak jste mluvila o tam té prasárničce, co to bylo? No to je sukinka, která vlastně pomáhá ženám s jejich pánevním dnem, pokud s ním mají problém. Ty ženy si můžou objednat za brutální peníze tu sukni a je to výborný, to jako? Doporučuji. Jo, A co to hodí jako? Nevím, podle mě vůbec nic, jo, ale je to... Mají pocit. To je takový združení žen, co podle mě nechtějí potkat partnera. Tak si to hlídáš. Oblíknu tuhle sukni, aby se náhodou nestalo, že nestalo, by se někomu líbilo. Že by se někomu líbili, nebo že by někoho zaujali. Ale to je zajímavé, kde vy tohle všechno nastudujete? Tak já nechodím do práce. Že máte trošku času věnovat se těmhle těm. Ale tak je vidět, že vás ta oblast zajímá.
Já jsem se zvěděl dvě věci. Oteplovák a tu sukinku jsem zapomněl, bohužel. No, to první taky, takže pohodě. Cože? No, to oteplouch, ale... Oteplouch. To je jedno. A jak se říká ty sukince? Pizetka. Pizetka. A ještě něco? No, je spousta věcí, co teda vy nevíte, ale... To je... No, ale myslím, z týhletý pikantní oblasti. Tyhle jako. Pikantní oblasti. Co no, si tak, myslíte, že bych měl vědět teda? Tak třeba, že existují ty kurzy, že jo? Že to pánevní dno můžete rozvinout, roztančit. To ne, to mě nezajímá. No, ne, ale... Ne, takže existují toto... No. Já jako ezoterii nejedu, ale přijde mi to zajímavý, takže se hlásím na všechny ty kurzy na sociálních sítích. A velmi často teď jsme měli focení z vlky. Z vlky? No, to se tak jmenovalo. Fotíme se v indiánském oblečení z vlky. Tak jsem se přihlásila. A teda nešla jsem tam, nikdy jsem tam nešla, ale vždycky se podívám na telefon, co zrovna dělám a třeba rozvím pánevní dno v tu chvíli. V tu chvíli. Ještě jsem se chtěla zeptat, mně se líbí to tetování, jako máte udělaný, protože vy jako jeden z mála máte tak zajímavě barevně. No. To červený srdíčko třeba, pak ta korunka. Mm-hmm. To ale mám pocit, že to bolí o to víc, to barevně. Jako ta barva, že bolí víc? No, mm-hmm. Když to dělají. Ne. Ne. Ne, stojí to stejně, bolí to stejně, jenom je to výbornější, no. Je to, porád to hezky, no. Velká pecka, no. Děti si do toho můžou kreslit. Já děti myslím, do toho. A máte ještě někde něco? Jako tetování mám no. Ještě tady. Jo, tohle, aha, to se si nevšim, to vypadalo jako, příliš že... decentní, jo, že jsem se škrábla. No, že máte jižbu tam takovou. No, tak to. A to je všechno? Zatím. Jo, zatím. Ženy mývají ještě tajemství, jak vždycky. Jo, tady. Jo, takovou tu, jak Pečenka Kornová nad zadkem, ne. Ne? Já už jsem jiná generace. Vy jste jiná generace. No ne, to se nosilo v době, kdy ona to měla. Já jsem si říkala, wow, to si udělám něco, budu moc. No. Ale naštěstí už jsem, až jsem mohla, tak už to nebylo. Už to nebylo takto.